poselství, kdyby se nestala znamením spásy. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný, říká písmo. A my si to zvlášť uvědomujeme v tomto roce milosrdenství, kdy se tolik mluví o milosrdenství a někteří mají trochu problém, jestli není milosrdenství proti spravedlnosti. A já myslím, že opravdu není proti spravedlnosti. A nejlépe nám to ukazuje sám Bůh, když dodržuje spravedlnost, ale překračuje ji svou soucitnou láskou tím, že bere něco na sebe. Když Bůh z lásky stvořil člověka a chtěl, aby byl šťastný, ale člověk to pokazil, přišel na svět hřích se všemi důsledky. A bylo jasné, že člověk není schopen se z toho osvobodit nebo spravedlivě odpikat všechny tresty, které by zasloužil za své hříchy, co udělal Bůh. Nemávl rukou nad spravedlivými tresty. Ale sám se stal člověkem a vzal ty naše tresty na sebe. To je vzor pro milosrdné jednání. Milosrdná láska není proti spravedlnosti, ale dotahuje, co druzí dluží na lásce. Nebeský Otec z lásky k lidem nám daroval sám sebe v Synu. A Syn z lásky k nám a z poslušnosti k Otci přijal kříž a na něm ukázal lásku až do krajnosti. Nejen, že se stal jedním z nás, nejen opustil slávu nebe, ale stal se odsouzencem, stal se tím posledním. Ač spravedlivý, stal se pohrdaným. Vzal na sebe naše viny i z jejich důsledky. Proto okouší na kříži tu strašnou opuštěnost. Kvůli nám sám se stal hříchem, jak říká písmo. A ten vzdaluje od Boha, vrhá do temnoty, do samoty, bez útěchy. Je odepsaný. To zažívá Kristus na kříži, ale všimněte si, že dokáže i v té opuštěnosti, když volá Bože můj, proč jsi mě opustil? A Otec mu neodpovídá. Dokáže říct, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Tak jako nikdo neměl větší lásku než Kristus, který za nás dal život, a to ještě v době, kdy jsme nebyli milováni hodní, tak nikdo neměl větší důvěru než on, když opuštěn Bohem se svěřil Bohu, opuštěn láskou se odevzdal lásce. Je to zdánlivý paradox? Ano, a nejen zdánlivý, je skutečný. Platí i to, že on svou smrtí smrt zrušil. V čem spočívá moc smrti? V tom, že bere všemu smysl. O co se člověk snaží, o co usiluje, co vybuduje, přijde smrt a skončí to. Jeden z politiků mi při jednom rozhovoru říkal, že on nemá strach, že by na něho někdo mohl něco vytáhnout, nějaké obohacování. Říká, nic nemám a nic nechci mít. Všecko by mě mohli lidi ukrást. Já ale rád cestuju a ukládám si všecko do paměti a to mě nikdo neukrade, řekl s vítězným úsměvem. Já jsem mu ten úsměv pokazil, když jsem se ptal, a myslíte, že ho neukrade třeba pan Alzheimer? O všecko můžeme přijít. Moc smrti spočívá v tom, že bere smysl všemu snažení. A Kristus
je porazil tím, že dal smysl své smrti. On tu smrt přijal jako oběť z lásky, kterou nabízí jako smír nebeskému Otci. A proto můžeme říkat, že Kristus svou smrtí smrt zrušil. Proto ten kříž, na kterém vidíme trpícího Krista, je znamením naděje. Proto může Kristus říct, já jsem život. A tady v úžasu stichneme a před křížem voláme, klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Nemůžeme reagovat jinak. My jsme si sice znamení kříže nějak oblíbili, zvykli jsme si na něho a tak nás proto už možná tolik neoslovuje. Ale jestli dnešní oslava tohoto znamení spásy, znamení bezmezné lásky a důvěry, znamení tajemství věčného života, probudí v našem srdci touhu více mu rozumět a také osobně odpovědět na tu lásku k nám, která jde až do krajnosti, tak prožíváme ten svátek opravdu dobře. Hned v úvodní modlitbě jsme prosili, dej, ať pochopíme, že jeho smrt na kříži je vítězstvím nad smrtí. Kéž bychom uměli to znamení kříže dobře číst. Pak bude stačit mít otevřené oči a nechat se přitahovat každým pohledem na kříž, třeba v bytě či na krku, v poli, na rohu ulice nebo na kříži vzdáleného kostela. Pokaždé k nám bude mluvit o Boží lásce, o oběti z lásky, která dovede proměnit každou bolest, ztrátu, zklamání, prostě každou nehodnotu ve skutečný poklad. Snad by dnes mohl pokračovat v kázání každý sám. A teď si třeba vyjmenovat, anebo doma si to může i napsat na kousek papíru, všechna slovíčka, která vyjadřují skutečnosti, v nichž můžeme poznat kříž. Nemoc, únava, ztráta zaměstnání, nepříjemný spolupracovník či soused, zlobivé dítě či vlastní neschopnost, nějaká blamáž, ujetý vlak, ztracená šance, nějaký handicap a můžete pokračovat. Myslím, že to bude hodně dlouhý seznam. To všechno jsou možnosti objevit tajemství kříže. Z té nepříjemnosti udělat hodnotu, když ji správně přijmeme. Jako Kristus z té všemocné smrti, která brala smysl, udělal smrt poraženou, když jí smysl dal. I tomu, co musíme nést a snášet, ty nepříjemnosti, je možné dát smysl. Udělat z lásky z toho oběť. Snad přijmeme kříž v mnoha podobách. Ale může taky přijít situace, kdy nechápeme, proč to potkalo zrovna nás, či zrovna teď, či zrovna takovým způsobem. Tak to je právě ta nejlepší situace k projevu důvěry, že jde skutečně o kříž, který je nástrojem spásy. O příležitost důvěrného setkání s ukřižovaným. Jen je třeba ten kříž pozvednout. On sice nepřestane být těžký, ale zprostředkuje setkání s Bohem. A pak už nebude kříž urážet, nebudeme ho považovat za hloupost, ale ve škole kříže najdeme moudrost kříže, jaké učil apoštol Pavel jenom ty nejpokročilejší, jak píše. Vraťme se však
k pohledu na kříž. Snad v žádné zemi není v terénu tolik křížů jako u nás. Máme stálou příležitost vidět kříž jako znamení, kterému rozumíme, jako výzvu, na níž bezprostředně odpovíme, jako povzbuzení k ochotě dál milovat a důvěřovat, jako pozvání vstoupit do tajemství života. A pak bude vidět v našem životě úžasné plody kříže, úžasnou moudrost života. Máme mnoho škol a kurzů, moudrých učitelů, ale školu kříže, která učí nejvyšší moudrosti, vede sám Kristus. Chceme-li být učenliví žáci, nacházejme čas k prodlévání u paty kříže a k zahledění se do jeho tváře. Pak nejen kříži porozumíme, ale dojde nám, že kříž je skutečně možné oslavovat. Ba je třeba ho oslavovat. A to nejen jako znamení Boží lásky a nástroj vykoupení, ale i jako klíč k řešení mnoha situací našeho života. Blahopřeji všem, kteří objevili kříž. A blahopřeji vaší farnosti, která dovede tajemství kříže oslavovat. Amen.